Dva trousa blízká mi divo biju, nad ta trousa blízká mi divo biju. Zastavme sa, bratia, nech sa oni stratia, slaviame a žijú. Zastavme sa, bratia, nech sa oni stratia, slaviame a žijú. Sláva rodu, přátelé, jestli nás vidíte a slyšíte, nebo jestli nás uvidíte a uslyšíte ze záznamu, všem vám přejeme krásný podvečer a chtěli bychom poděkovat za návštěvu Državy, Považská Bystrica, hej, Martinko, Dobroti, hej, Martinku, sláva rodu, hej, tady Ujo, sláva rodu a Lubica taky. Dobro vám za návštěvu, že jsme se tady mohli, dobro vám za to, že jsme se tady mohli pobavit, že jsme se tady mohli setkat z očí v oči a že jsme odpověděli na všechny otázky, které se tady mezi námi v těch riečech vedly. Takže všem vám dobro, zdravíme i Jirenku, hej, takže na farmu. Takže užijte si to tam a my se budeme dneska věnovat takovým těm věcem, které jsme tak nějak letmo prohlídli a které se staly. Takže všem vám, kteří si uvědomili, že nemá smysl chodit na tyhle ty demonstrace a tak dále a chodit se tam vykřičet, že to můžeme dělat jiným způsobem, že dáme najevo té matrici právě v těch volbách, o které usilujou, abyste chodili na ty jejich demošky. Takže my jsme rádi, že síla myšlenky Čechoslovakie, síla myšlenky, že Československo stále trvá, je silnější a že ten jas přichází mezi každého, kdo se účastní těchto různých setkání, že máte možnost se přesvědčit, kdo je kdo, co je co a jakým způsobem se tady, čím se tady jakoby odvádí pozornost od toho, že tyhle ty eurohujerské volby, které probíhají na celém území Československa, právě budou tím hlasem těch národů Československa, který dají najevo, že ukončujeme ten režim politických stran a hnutí a obnovujeme jediný účinný úřad státní správy Československa, a to je Federální shromáždění. Že ho obnovujeme na základě platného a účinného zákona 424, který odděluje moc politických stran od státní správy. A že státní správa zde není, že zde je pouze ta veřejná správa. A že máme a naplňujeme ty kroky té státnosti Československa a že ten hlas národů Československa se projeví právě v těch eurohujerských volbách. A z vás vzniknou ti, kteří budou oživovat, obnovovat Federální shromáždění tak, jak mělo být od 1. listopadu 1991. Dále bychom tady chtěli poukázat, že se tady odvádí pozornost od Československa právě tím, že se to zavádí do nějakých římských a monarchistických praktik. A to je zemský sněm. Jo? Zemský sněm je monarchistický, to znamená zemský je monarcha, to byly ty zemské sněmy za krále Karla IV. A tak dále, ty monarchové si tady dělali ty zemské, hej, protože oni měli ty země v té správě a sněm je římský, prosím vás, jo. Sněm byl v Římu vždycky a tak dále, konšelé Říma, jo, a tak dále, který, jak se říká v uvozovkách, upálili mistra Jana Husa a byl mistr Jan Hus. Stále slyšíme, jak tady byl mistr Jan Hus a že tady byl Karel IV. Tak za prvý, jestli tady byl Karel IV., tak to byl židozednářsko-křesťanský poskok. A jestliže se tady odsud odvážejí nějaké korunovační klenoty židozednářsko-křesťanského poskoka, ať si je veme.
Hej, vemte si je. Všechny kříže, prosím vás. Kdybyste mohli, všechny kříže. Vemte si všechny kříže, protože kříž je symbol tříštění mysli. Proto jsou na všech těch kopulích ty kříže, kde ta mysl, která se nabere, nazbírá, je tam daná ten kříž a to je tříštič. Jo? Takže ať si vezmou všechny kříže. Všichni, co jste ve jménu křížu, všichni, co jste ve jménu tadyhle králu, tak vám znovu říkáme, na tomto území državy Velká Tartárie, na tomto území nežili křesťané. Hej, nežili tady křesťané. Nežili. Křižáckými výpravami a tak dále se tady uchytili, vyvražďovali tady naše praotce, hej, praotce, pradědy. Takže ať si vezmou všechny kříže a odvezou si je do toho Říma, ať už sem nelezou. A ty poskoci, který tady jsou v těch politických stranách, který jsou židozednářskými lóžemi ovládaný, ať jdou s nima, protože federální shromáždění bude obnoveno. Bude obnoveno tak, jak říkal zákon 424, jak říká zákon 424, paragraf 5, hej, že politické strany a hnutí jsou odděleny od státní správy, nesmějí vykonávat funkce státních orgánů, ani je nahrazovat a nesmějí svými programy zavazovat nečleny. A že Česká republika je veřejnoprávní obchodní společnost a každý občan, držitel občanského průkazu je otrok podřízený a poddaný a poddaní. Hej, i poddaní, platíte tady daně. A že všechen majetek, který tady budovali naši předci, bude vrácen do správy potomků národu Československa. Takže všem vám přejeme krásný večer a sláva rodu. A sláva rodům všem Slavianům a Árijcům, bo zde jsme žili a žili jsme ve vědomí slaviansko-árijských věd. Sláva rodům a předkům našim.